Zkus vyšplhat. Já už nemůžu. Zkus to. To už nejde. A předtím, jak jsi vyskočila, to bylo dobrý. Ty ale nefotíš. Ty jsi... Což sem jedeme, vole. Což sem jedeme, co mám natočit, když tu nic není? Kačí, co mám natočit, když tu nic není? Pošlem klukům. Což sem jedeme na zájezd tady, ty vole, s autobusem. Tady, počkej, který je náš, ať se nestratíme. Tady ten první, ne? Ne, tamhle ten autobus, Ne, tady no. ten stříbrný je náš, ne? Jo, no, tenhle autobusík. Počkej. Jo, to je náš. Ty ono. Tady ten, ukáž tady. Tady ten stříbrný, ten Jo, reflex. Počkej, Ten no. jsme si pořídili nově. Jo, Tady. to je v pohodě. Jede dobře zatím. Počkej, jo, teď si sem cpe nějakej, ty vole, takovýhle veterán, s tím bych nejel. Kušáckej. Ty vole, že se nestydí sem jezdit, vole. My jezdíme takovýmhle, no. Tady takovýmhle jezdíme. Natočíme zblízka, aby to taky viděli, co máme za auto už nový. No, něco takovýhleho.